No má hafika, viď? No má hafika. Ale však úsměv. Daja se trefí vždycky, ty jo. Tati. Úsměv. Ale ty... Ona vždycky trefí. Je. Ona je srdce normálně, toto je. Ty máš děti, ty si vážíš máme táty, to je hezký. Tady to já cením. Srdíčko velké. Takže jo. A pak to zahodí. To se cení. Ty nekameruj mě, hej. Pán to vidí. Hele, kdo to je tady? Já vím, a nejsem dobrý syn. Hele, cti si No otce ty- i matky, říká Bůh. Na nás prdíš. Já nejsem dobrý syn, táto, ne? Ale přestaň. Jo, já nejsem dobrý syn. At radio. Co? So let's see after BBC what's on. A já jsem dobrá nevěsta. BBC One. Jsem dobrá nevěsta. Já? Minule jste říkal Marika. A teď zase já. Já vám nevěřím. Well, I'm trying, but Kamerujete. yeah, I saw Daddy Gaga. Teď jsou tady gáži a ty poučíš cigánský. Dáme flašku za teda špáka? Chceš pivo? Na půl koupy. Dáme svým. Ale ožerej se. Co? Bojíš se? A jakou? Ruskou? Eating Foster. A Katale. Nebo film, jak se jmenuje? Hej. Finlandia. On byl ruský standard, ne?